Drazí Olomoučané, zdravím vás z hlediště Moravského divadla, které bohužel v těchto týdnech zeje prázdnotou. To se však ale může brzy změnit. Pojďme společně podpořit naše zdravotníky, poděkovat jim a popřát jim spoustu sil do jejich nelehké práce. Koncertem plným energie. Ten bude pod záštitou statutárního města Olomouce vysílán a streamován živě právě z tohoto jeviště. Půjde nejen o symbolické poděkování našim zdravotníkům, současným hrdinům, ale také o společnou oslavu 31 let od znovu nabití svobody. Mediálním partnerem koncertu je Rádio Haná, takže ho můžete sledovat nejen na Facebooku Moravského divadla a na MOL TV, ale taky na Facebooku Rádia Haná nebo přímo v našem živém vysílání. Připravili jsme pro vás nabitý dvouhodinový program, složený nejen z muzikálových melodií z repertoáru Moravského divadla, ale také složený z popových a rockových světových hitů. A to vše v podání herců a zpěváků Moravského divadla, doprovázených živou kapelou. Přijměte toto symbolické pozvání do našeho divadla a pusťte si nás v úterý 17. listopadu v 19 hodin. Živě a přitom z pohodlí vašeho domova. Udělejme správnou věc a podpořme a nabijme energií všechny, kteří zachraňují životy.